potvoro, tak teďka si to užiju já. Teď tě vychutnám já. Spolu vidíš, jaké to je. Nech mě bejt. Tak to je ještě lepší. Ne. Nech mě bejt už. Už dost, dost. Ne. Oh.
se mi to líbí, mně se mi to líbí. Mě ale ne, nech mě. O bože, ne, dost. Prosím. Už mě to nikdy nebudeš dělat. Ne, Přísahej. Přísahám. Přísahej. Přísahám, opravdu přísahám. Já to teda nechám, že to mě smiluju. Děkuju. Takže máš po naučení Jo, příště. hrozně. Týrat svůj Já už kamarádku. to nikdy neudělám, já už to fakt nikdy neudělám. Mě už bolí břicho úplně. To je v pořádku. No, Bolelo. nebolelo, já jsem ti tolik neublížila. No to teda jo. Ne.